Koncert k Mezinárodnímu dni žen 8. března se pomalu blíží. Jsem moc rád, že jste mi poslali svá přání a jsem moc rád, že vám budu moci zahrát a zaspívat. Ono těch přání, těch písní, které chcete zahrát, bylo nakonec více, než jsem čekal. Ono to snad dokonce vypadá, že každá z vás chcete jinou píseň. Takže nakonec se jich sešlo 140. Asi by si někdo řekl, no tak co, tak vybere těch 20 nejčastěji se objevujících a tomu zbytku se omluví. Ne, já to udělám jinak. Já vám zahraju všechny ty písně, zahraju pro vás všechny. Takže nebude to jeden koncert k Mezinárodnímu dni žen, ale budou to koncerty k Mezinárodnímu týdnu žen. Takže v pondělí 8. března, první hodinka od 7 do 8, 20 těch nejžádanějších písní. A potom úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle, vždycky zase od 7 do 8, následujících 20. Které písně a kdy budu hrát, si můžete najít na mých webových stránkách. Těším se na vás moc. Jedeme dál!